Já vás vítám u dnešního videa, které je dalším dílem ze života fotografky. Právě se nacházím v ateliéru, kde máme nějaké domluvené focení. Slečna se jmenuje Klárka a ráda by, kdybychom jí nafotili nějaké fotky ve stylu boudoir, možná teda i ve stylu aktu, uvidíme, co z toho teda vyjde. Tereska, tedy moje vizážistka, je aktuálně teda s ní a líčí ji. Používáme takové trošičku jemnější líčení, uvidíme, jak moc odvážná teda slečna bude a co je důležité. Každopádně jsou tam důležité výrazné oči a možná nějaká výraznější rtěnka. Uvidíme, co Tereska vymyslí, protože tady tyhle ty věci absolutně nechávám na ní. Tak, já se půjdu podívat, co holky vytvořily nebo nevytvořily a půjdeme asi fotit. Tak, máme asi půl desáté večer, to focení se tak trošku protáhlo, což jsem fakt nečekala. Což ale nevadí, protože si myslím, že fotky jsou docela hezké. Už máme teda po focení, já už jsem teda před barákem, jak je vidět, zase natáčím z auta, což se možná stane tak trošku pravidelně. Já jsem ráda, že jsem Klárku mohla fotit, protože Klárka je hodně šikovná, už jsem s ní fotila několikrát a vždycky ty fotky vyšly celkem hezky. Zvědavá jsem hodně, co z těchhle fotek vyjde, protože jsem nečekala, že Klárka bude až takhle odvážná. Každopádně fotky jsou fajn, myslím si, že vyšly hezky. Uvidíme, co z nich vyjde. Já vám to určitě hodím do prostřihu videa, abyste taky viděli, co z toho vyšlo. Ráda bych se s váma rozloučila, protože je tady konec dalšího dílu ze života fotografky a já se budu těšit teda příště. Ahoj!